Dozvěděl jsem se to včera kolem 6. hodiny od pana Pazorka. Mi zavolal, že mám jít zřed ráno s Ačkem na meeting a na trénink a odpoledne spíš budu hrát. Vletěl jsem do obyváku rodičům a tam jsem to oznámil a potom jsem to volal dědovi a kamarádům jsem to volal. Měl jsem tady skoro celou rodinu, kamarády ze školy, tady ze šatny kluci přišli a i mladší deváťáci přišli. Byl jsem strašně nervózní, protože takhle s chlapama jsem ještě nikdy nehrál a bylo tady tolik lidí, to jsem ještě nikdy nezažil a klepal jsem se, ale potom, jak se hodilo první buly, tak jsem se uklidnil a šlo to dobře. Byl jsem v Leně se Zbořou a s Kosákem. My jsme si tam říkali, co budeme hrát a takhle, jako napadání, potom něco v obraném pásmu, jak se budeme křížit a tak. A nějaký signály na buly jsme si dělali. Pro mě tady bylo hodně lidí, před tolika lidí jsem v životě nehrál a zkusil jsem si zase něco nového s chlapama. Za mě asi ta rychlost a ta fyzická síla, co měli ti soupeři, protože dorostu si to tam dokážu ostavit ty hráči, protože nejsou tak vyspělí. A nějak, nejsme ještě vyspělí, ani taky nejsou vyspělí. A tady, jak jsou ti chlapi už, tak to už není taková sranda. Říkali trenéři, ať mám hlavu nahoře a furt spevněný, aby se nic nestalo, a to jsem udržoval a dostal jsem jednou, tam jsem dostal na modré čáře a hned jsem se uklepal a hrál jsem dál. Při zápase se mnou komunikovali hodně, říkali mi, co mám, jako, jestli mám dát čip nebo to protečovat a tady různé věci mi, jako radili mi, jak, co mám hrát a poslouchal jsem je a dařilo se mi. Já tady chodím pravidelně s klukama z dorostu skoukat na zápasy a teď, když jsem byl na ledě, tak to bylo úžasné tady toto, jako vidět ty lidi, jak jako fandí té Kometě a být na tom ledě, to bylo fakt fantastické.